Čau, já jsem Hanka a dneska bych vám chtěla ukázat, jak se používají přesková nosítka. Ukážeme si to na příkladu Ergo Baby. Ela, hop! Tohle je nosítko Ergo Baby. Konkrétně se jedná o novější model, je to Ergo Baby Sailor. Jedná se o klasické přeskové nosítko, které má samozřejmě bederní pás, který nesmí chybět, protože pokud by tam chyběl, tak bychom váhu miminka drželi pouze na ramenu. Takhle se nám váha hezky rozloží, ale to si ještě řekneme. Bederní pás je vypostrovaný, aby právě rozložil tu váhu. Ono to trochu mate, protože bederní pás někoho může svádět, dávat si ho na bedra. Bohužel i na některých oficiálních videích to tak můžeme vidět. To je vlastně ostatně důvod, proč tohle všechno natáčím, protože to tam není správně. Nemají mnohdy na videích správně zakapsovaná miminka, nejsou tam v dobré poloze, mnohdy používají velká miminka nebo doslova velké děti na ta nosítka, takže vám chci ukázat, jak by to opravdu mělo vypadat. Jo, takže bederní pás nepatří na bedra, ale patří do pasu. Vždycky si ho dávám do pasu, dávám ho takřka na pupík. Na mě to bude vypadat dobře, protože mám správná madla lásky, takže to na mě krásně uvidíte, kde se mi to má zaseknout, jo. Bederní pás si nastavím tak, že dám si ho do toho pasu, já si tedy dám trošku rezervu, ať si můžu stáhnout. Ergo Baby má jistící gumičku, takže vlastně si protáhnu rovnou jistící gumičkou. Má to například i Kiby a některá další nosítka. Zacvaknu si přesku. Tak a teď to nejdůležitější. Mám nosítko v tom pase, tak si vlastně musím ho stáhnout kolem sebe. Jo, musím se utáhnout, abych to nosítko měla pěkně pevné. Jakmile budu dávat miminko, tak ještě víc se budu dotahovat, protože v okamžiku, kdybych to nosítko měla špatně, tak mi vlastně dítě bude sedat na ten bederní pás, nebude hezky zakapsované, může se mi potom bederní pás různě ohýbat, například právě zase u toho Kibina a dalších nosítek, jo, která mají ten bederní pás trošku měkčí, takže tímhle tomu všemu předejdeme. Protože mám tady tohle dlouhé, trochu mi to vadí, tak to udělám tak, že vlastně zrovna Ergo Baby má i gumičku, vlastně kterou si to všechno můžu srulovat a zajistit. Takže já si pás sruluju, dělám si takovou ruličku pěknou, aby mi to tam někde nepřičmívalo, nikdy mi to tam nezavazilo, no to potom není tak pěkné. Tak, jo, mám zarulované a přitáhnu. Hotové. Jo, nikde nic mi netrčí. To samé potom, když budu nastavovat ramenní popruhy, doporučuju, pokud je nové nosítko, anebo si nosítko s někým střídáte, třeba s partnerem, jo, s babičkou, tak je dobrý si to nosítko pokaždé nastavovat znova, jo, protože ono vám to samozřejmě nebude sedět. Takže když nastavuju nosítko, tak to udělám jednoduše tak, já si tady zrovna toto povolím. Tak vám to ukážu. Tak to udělám tak, že nosítko si vlastně na sebe dám jakoby na nečisto, zacvaknu si ho vzadu. Cvak. Tak, na toto pozor, protože já si nosítko cvakám dole. Mám radši polohu, kdy sahám rukama ze spodu. Některé maminky mají radši polohu, kdy mají ty přesky tady nahoře. Ono se to dá posunout, když se mrkneme kamerou, tak se to dá posunout jakože nahoru, jo? Je to nastavitelné. Má to tak většina nosítek. Jo, takže potom si to různě nastavuju, jsou i nosítka, kde vlastně se kříží ramení popruhy, jo, jako třeba Karau, že to u Kokonou spousty nosítek, i u Erga to jde. Jenže ono to křížení, když jsou ty popruhy hodně vypolstrované, není tak fajn, takže já osobně mám radši tohle klasické zapínání, třeba u Erga. Jo, když si dám takhle na sebe nosítko, tak si představím, že tam mám to miminko. Můžu si ho buď povolovat, jo, utahovat, jak je potřeba, jo, podle toho, jak to miminko potom bude. To samé vzadu si můžu taky utahovat, povolovat, jo, jednoduše úplně, jak potřebuju. Ono si to jenom tak od oka nastavím, jo, představím si, jak tam to dítě zhruba bude, protože když mám ty popruhy dané naplno, na nejdelší, a pak tam to dítě dám, tak mám spoustu utahování, to na dlouho. Takhle si to přednastavím a potom už jenom lehce, že ho to trošku poposunu, popotáhnu, popovolím. Jo, takže takhle si tam dám to miminko. Já mám tady protiklibací kapucku, kterou teďka schovám. Tam potom na videu s miminkem nezavazí. Jo, takže já si u Erga takhle schovám. Zastrčím si tam. Potom si ukážu na miminku, na co vlastně ta protiklibací kapucka je, jo. Takže takhle to vypadá. Ještě podotknu, že pupík mám zhruba tady.
Jo, takže fakt mám ten bederní pás hodně vysoko. Ten, kdo si myslí, že mu bederní pás zakryje břiško, mýlí se, protože naopak nám, které jsme takové trošku jídelní gurmánky, tak nám naopak všechny tady ty nedostatky ještě víc vylezou. Bohužel je to tak, rozhodli jsme se pro nosítko, jo. Takže takhle to nějak má vypadat. Jakmile vlastně tam potom budeme za chviličku dávat miminko, tak ještě budeme všechno štelovat, budeme to utahovat, ukážeme si, jak správně to miminko podsadit a proč jsme vlastně ten bederní pás dávali takhle vysoko. Jo, takže zatím čau, já jdu pro dítě. A pojďme na část, kde budeme aplikovat dítě. Tohle je Paťoušek, Paťoušek je čerstvě probuzený, má 7,5 měsíce, nějakých 8 kg a 72 cm. Tady ta nosítka, jako třeba Ergo Baby, jsou určená pro děti od 4 měsíců, což znamená, že děti už drží hlavičku, tělíčko už je docela zpevněné, takže se s nimi dá celkem dobře manipulovat. Pokud se jedná o nosítko pro novorozence, musíme s děťátkem samozřejmě manipulovat velice opatrně, protože miminko ještě nedrží hlavičku, nemá dobře zpevněná zádička a mohli bychom mu špatnými pohyby ublížit. Pokud by se jednalo o novorozence, dala bych si miminko hodně vysoko na sebe. Miminku bych pokrčila nožičky do žabičky. Některé děti si nechají nožičky roztáhnout do široka, některé nechtějí. Necháváme to vždy na miminku, nikdy miminku nějak nožičky na silu neroztahujeme. Jakmile děťátko povolí, roztáhnu nožičky. Při každém úvazu to zkouším, jestli už je ta správná doba. Jenom pro představu, Paťoušek byl poprvé navázaný teda do šátku, když měl 8 dnů po porodu a musím říct, že okamžitě roztáhl nožičky, neměl žádný problém s tím. Jo, takže to zkuste, uvidíte. Miminko bych si dala samozřejmě výš, musím mu držet hlavičku, proto Paťoušek už moc nespolupracuje, už je větší, tak si to jenom představujme. Proto vlastně bych se musela hodně zaklonit. Paťa by si na mě hlavičku položil a já bych si ho postupně dostala trošičku na ten bederní pás. Nechala bych mu buď nožičky volně nebo pokrčené, jak by mi on dovolil. A pomalinku, hodně zakloněná, bych vlastně dávala jeden ramenní popruh a druhý ramenní popruh. Jo? Takhle nějak by to vypadalo. Poté vlastně stále zakloněná, zapínám vzadu ramení popruhy, dělám to velice pomalu, opatrně. Pokud je miminko nějak nespokojené, vrčí doslova a dělá různé pazvuky, můžu s ním lehce pohupovat, můžu mu zpívat, mluvím klidným hlasem, dělám to opravdu v klidu, protože miminko tu nervozitu pozná. Tím, že Paťoušek už je trošku celoň, ještě si ukážeme, jak se děťátkovi sundávalo. Novorozenečka potom sundáváme tak, že přijdeme k třeba přebalovacímu pultu nebo k posteli. Zase se zakloním, rozepnu si vzadu ramení popruhy, nikdy nerozepínám první bederní pás, ani u většího, ani u menšího miminka, protože by vám děťátko mohlo podklouznout. Vždycky první ramení popruhy. Děťátko si stále jistím, oddělám si opatrně ramení popruhy, děťátko si chytnu vzadu za hlavičkou a opatrně pokládám. Jo, takhle to vypadá s miminkem, které nedrží hlavičku. Tím, že Paťoušek už má přes půl roku, už je trošku větší, takže i ta manipulace teď bude trochu jiná. Jo, takže Paťouška si šupnu na sebe, tak a roztáhnu mu nožičky. Jo, Paťa už je velký kluk, představme si, že už má jakože ty 4 měsíce plus. Krkínek, tam byl vzduch ještě, že? Příšku. Jo, takže Paťoušek už mi hezky spolupracuje. Přidržu mu samozřejmě zádička, ale hlavičku on už drží, takže to už nemusím jistit. Děťátko jsem si dala pěkně doprostřed, dám si ho prdýlkou, jak kdyby těsně na ten, no vlastně ne těsně, dám si ho na ten bederní pás, roztáhnu nožičky. A teďka budu stejně jako u malého miminka opět dávat ramení popruhy. Přichytnu Patriček, protože už je větší, tak ručičkama se ode mě malinko opírá. Jo, takže on už je v takovém rádoby polosedu, že? Protože ty už jsi velký kluk. Zase zapnu. Tak. A teď část vlastně dotahování. Tu dělám jak s malým miminkem, tak s velkým, s jakýmkoliv miminkem.
Pokud má díťátko už nožičky od sebe, tak si vlastně popravím nožičky, díťátko si zadeček tam pěkně si usadím, jo? Tak, teďka si vezmu popruh na bederním páse a ještě si ho dotáhnu. Musí být opravdu pevně utažený, jo? Protože pak nám ten bederák krásně sedne, obepne nás, zejména u maminek, které nejsou až tak přílišnými vyznavačkami jídla, tak hlavně u nich je to hodně důležité, protože jim ten bederák nedrží tak, jak mě pěkně na bokách, jo, ale jim opravdu může různě sklouznout, takže tady ta část je fakt důležitá, dotáhnu. To samé ramenní popruhy, jo, teďka vlastně si ho můžu utahovat, když bych ho měla moc, zase vezmu, povolím, jo, já si tam vždycky dám palec, každý máme jiný grip, já to dělám takhle, utáhnu. Jo, to samé, druhá strana, tu už mám srulovanou, dotáhnu si malinko, jo, vzadu, kdyby se mi to nezdálo, dotáhnu si, povolím si, jo, podle potřeby, jak to potřebuju. Tak, miminečko musí být v nosítku narovno, abychom vlastně docílili i zakulacení páteře, kterou nakřivo bychom těžko kulatili. Tím, že paťoušek má kolínka výš než zadeček, tak právě páteř šla krásně do obloučku. Ono v tom ergu to není moc vidět, protože tam má kapsu, jo. Ale vidíte, že on, když položí hlavičku, tak je vlastně do kulata. Jo, váha je pěkně rozložená mezi stehínka, zadeček, tím, že miminko je opřené o nosítko nebo ten šátek, tak je ta váha krásně na zádíčkách. Nikde není žádný problém, že by děťátko sedělo, což vlastně pokud samo nesedí, tak nesmíme ho posazovat, že? Takže to děťátko je obepnuté, podepřené právě tím nosítkem nebo tím šátkem, což když správně podsadíme, dosáhneme v jakékoliv této pomůcce. Jo, takže paťoušek, když tam dám ruku, tak tam mám přibližně teďka něco přes půl prstu. Jo, je pěkně tam podsazený, pěkně daný do kulata, to máme v pořádku. Ručičky může mít paťoušek, buď takhle si je může dát, nebo si je může dát k sobě. Děti, které sedí, už si můžou dát ručičky také ven z nosítka nebo z šátku, protože když má děťátko ručičky uvnitř, je krásně zakulacené, což znamená, že jeho páteř odpočívá i v klidu. V okamžiku, kdy miminko už dokáže samo sedět, tak si může dát ty ručičky ven a jeho páteř se dostane do téměř rovné polohy, v podstatě jako v sedě, a docílíme vlastně prohnutí té páteře částečně, jo, kdy vlastně to miminko už tu páteř má natolik zpevněnou, že si to může dovolit. Pokud dítě samo nesedí, tak toto dělat nemůžeme, protože páteř a svaly ještě nejsou na toto připravené. Takže tam opravdu se snažíme, aby to děťátko ty ruce uvnitř mělo. Jsou děti, které ručičky vytahují, ale zpravidla pokud vytahuje ručičky, tak už je takové nějak jako více zpevněné. Takže na silu vyloženě ty ruce nebudeme dávat dovnitř. Jakmile děťátko usne nebo je v klidu, zkoušíme mu je tam vrátit, pokud ještě nesedí. Jo, takže takhle vypadá nosítečko, takhle v něm vypadá paťoušek, bederní zádová opěrka. Je důležité si hlídat i, jak je vysoko nebo nízko. Paťoušek má ty takovou jako fajn. Pokud se dostáváme na úroveň lopatek a níž, už je potřeba dávat pozor, protože pro děťátko to pak už nemusí být pohodlné. Stejně tak si hlídáme látku mezi nožičkami, jestli je dostatečně dlouhá. Pokud by byla kratší, sahala by ke stehínkám, už se nám můžou nožičky špatně prokrovovat, můžou brnět, může to být pro děťátko nepohodlné, můžou mu ty nožičky dokonce viset dolů, kdy kolínka se dostanou pod úroveň zadečku, což není vůbec správně, jo, takže musíme docílit této správné polohy. Nosítka jsou různá, mají různé nastavení. Třeba tady máme protiklimbací kapucku, která je dělaná na patentky. Když mi paťoušek usne, nebo je moc vítr, nebo svítí příliš sluníčko, dám si na něho protiklimbací kapucku, která mu zajistí hlavičku. Tady si ji zacvaknu, když to nahmatám. Tak. Jo, a mám ho tam. Bývají tam různé knoflíčky, bývají tam přesky, různé styly řešení, bývají i provázky, které se protahují. Každý výrobce to má jinak, Ergo Baby to má zrovna takto. Některá nosítka jsou rostoucí, nastavuje se tam vlastně i šíře mezi kolínky, délka zádové opěrky, může být spoustu dalších nastavení. Jo, takže o tom zase třeba někdy jindy.
a uvidíme, jak vám to půjde. Kdybyste měli nějaké dotazy, nějaké připomínky, pište mi na můj Facebook, ráda vám zkusím s tím pomoct, když budu vědět. Mějte se krásně a nošení zdar.